Tak, začínáme háčkovat. Vždycky začínáme háčkovat nějakou světlejší přízí nebo vlnou, protože líp vidíme na ty očka. Nejdříve se naučíme základní řetízkové očka a základní první očko. Jsme udělali. A teď, když máme háček, pouze nabíráme a protahujeme. Dobře si namotáme vlnu na prst a dalšími 2 prsty si uchopíme to dole, aby nám to pevně drželo. Protahujeme každé očko, pomůžeme si vždycky prstem a vytváříme řetízkové očka. Tady vidíme krásně řetízkové očka, které si můžeme spočítat. Máme jich 12. A naučíme se teď krátký sloupek. Vpíchneme ne hned do tohoto, ale do dalšího řetízkového očka. Protáhneme a zůstanou nám 2 očka na háčku. Protáhneme obě 2 a vznikl nám krátký sloupek. Znovu vpíchneme, protáhneme a protáhneme obě očka, znovu vzniká další krátký sloupek. Vidíte, jak to jde krásně teď vidět? Ta vlna je trošku chlupatá, ale jde to vidět. A nyní jsme si ukázali, jak se háčkují základní řetízková očka a krátký sloupek. Zase příště.